Takže ahoj lidi, máme tady další videjko, je to moje a ještě od někoho, kdo je tady se mnou, nová série a je tady se mnou Chaos Game. Čau. A je tady, očkej. Je tady nějaký Sulfur King, jo, je to Fryeris. Ne, je to zástupce majitele serveru, je to kamarád třídy a majitel je taky. A prostě hrajeme tady o to, prostě soutěžíme, kdo jako první se dostane na měsíc. A oni hrajou deal. Tak, sokapku napřed s něčima, ale přestěhovali jsme se, takhle jsem to tady našel, jo, jsem si chodil. Tak jsem to tady našel, tak jsem to tady kapku ještě zadělal líp. Tady máme, tady budeme mít sklad. Tady budeme mít sklad, jo. Takový fajně zamaskovaný. A tady budeme mít pokvíček. Tady se asi ještě něco dá, nějaké knížky, nějaké tak, nějaké popusti. To budu spadit já a to je okay. A chceš ještě nám něco říct, nebo tak? Zatím ne. Počkejte chvilku. Takže asi je jsem tu. Takže jak jo, takže asi začneme kraftit přístroje. Podle toho, jestli máme na to ty suroviny, tak jo. Tak já se podívám. Jsem tu a i s oslíkem, super. Myslím si, že to je jídlo. Máme kopr? Kopr, tady osmium. Jo, osmium teď potřebujeme. Jo, tak osmium si vem, tady. Tak to vypeč. OK. Iron asi taky vypeču. Tady je tin ore, co s tím? To zatím nech, to nepotřebuji. Okay. Jsme rovnou mohli udělat, nebo co potřebujeme na tu množírku, nebo mi řekni, jak se to jmenuje a jim to ukážu. Head generator. Lol, to nemůžu najít. To není. He. Head se to píše generátor. To nemůžeš najít? No ne. Jo, aha, head generátor, jo, mě to nezaskočilo. Cooper ingoty a osmium. Mhm. Jaj. Takže doufám, že to máme. Aspoň něco jako. Dobře, Cooper se paluje. Ty dobrý, pec máme taky, dřevo taky, já taky, to osmý kod jeden. Jak se to jmenuje ten ingot, já jsem to zapomněla. Ten modrý. Osmím. Okay.
čemu já mám? Ty máš? Jo, u sebe mám. Tak... Ono taky dá, takže... OK. Tak, tohle si to potřebujem. Já jsem to dlouho nehrál, tak si možná nějaké věci nebudu pamatovat. On nemá koupený minec? Jo, já už nevidím kam. Je tady? Tam je nahoře. A jo. Ne, on má, on tam má takovej, on má takový. Co potřebujem teďka? Ať jim to ukážu. Teď přemýšlím. A tam potřebujeme na to nějak vodu, ne? S tím udělat. Metallurgic infuser. Jo, dobře, už to mám. Vypece, to máme. Dva redstone potřebujeme. Dva redstone. Tady si pak upravím společně, bo tady je tolik těch, to na ní těším samé ze stole. OK. Diamond! A co? Super. Super, to se bude hodit, ne? Ještě, že? Pár diamant, se to bude hodit. Dva diamant, to je na co? To je na pozemu. Si radši jedno z dva je železný diamant. K čemu to je? Železný taky beru. Kabel. Diamant. Když tak, už to můžeš přinést. OK. Tak. Máš ti PC? Jo. Potřebuju uhlí. Já to vím na to, že asi ty budeš dělat stroje a tady přestěhu ten barák a mám ten sklad. OK. Nebo víš, jak to můžu udělat? Já mám dobrý na to. Děláme to barelama, ne? Čím? Takže barely. No, můžeme. Jo, tady jsem našel stojan. Železo. Tak.
to radši napíšu. Jo, tam je slev ještě nahoře. Tak aby to nechodí hlavně to. Už aby to bylo tvoje. Tady čepičky. Ok, tak já mám čepičky, jo. Všechno si dělám rybo. Co by si můžu dát? Ono, tak je dobrý. Jo, dám si to asi taky. Co kutíš, jaký přístroj to panu? Uvažuju pumpu, potřebuji udělat. Tu vodní? Co? Tu vodní? No. Co? Jaj, kámo, jsem se toho lekl přímo. Je tyž. Já jsem, počkej, nech ho. Čekaj, já vyhodím tak. A on se vrátí. Sama vidělám kousek. Nebo takhle. To chceš? Sakra. Já vím, jak to můžu udělat. No, ještě ne. Ty jsi umřel, že jo? Ještě ne. Nemáme ještě uhlí. Už taky ne. Tam jsem to taky vybral. Tak počkej, já půjdu nějaké dřevo a udělám dřevěno. Ale ne to, neopratované. Tak ho dej do pece. Já mám tři dřevo. Jo, dobrá. Ale tam ne.
Ty. On byl nad tebou. Vydá se to. Kapitáta. Zničíš prostě stromce. Jo, Co se bojá, jak jsem ten sklad vymyslel. No, to je to. Co tady budeme dávat, jakože tady bude hlína, dřevo a opracované dřevo. A tady budou prostě cennosti. A v normálních čestách, tady u těch malých bude jídlo. Tady to budou vypadá. Takové ty... Ti to vypadá dobře. To máš 8-1. To? No. Já? Tady. A hodil vůbec něco? Je tu nic nehodil. Požádej ho ještě o jedno osmium. Nebo já se počkej, se podívám na to.
Já vím, to je schválně. Jo, vyjde. Dobře jsem to, dobře. Dobrý. Co je to? Tady dáme taky dřevo a tady dáme různé dřevo. A tady budou plnění. Hej, jak se zamykají ty chesty? Ty, teda ty bedny. No, ty barvy. To si myslím, že nejde. Tak já aspoň o tom... Jo, takhle! A jo, tak... už vím, musíš shift. Mě to trošku spadlo. Kam jsi šel? Kámo, tu mám ještě dva barely, to jsem musel kraftit. Ježišmarja. Svatko, pouska, pouska. Jo. No, tak nic, no, stane se. Nehledujte mě. Dobré. Jo. Ty máš všechny jen Aero? Ne. Jo, tak hodej tady. Se nám podíváme, jak dlouho natočíme. 24 minut, tak to ještě necháme do roku. Já si je. To pak asi vnáčí. A na dalším díle, já nevím, možná už se asi přesuneme. Osmě. Hej, tady máme ještě 4 osmě. Kolik? Osmí u orečka, tak. To mě hoď. Osmí. Já hoď pleteš. 4. Mají v čestce. Tady v té dolní. Tady. Je to ty, jo. Tam dole. Něco vycraftit? Ježišmarjo. Aha. Já ne. Asi chci vycraftit. O, to prdě. Ej, hodí ještě jedno dřevo. To já nemám, podívej se do česky. Opracované. No, a to aha, to se to všechno jde tam. Opracované jenom je v česce a ty neopracované dej tam, jo, luk a okay, tak ty... pumpu mám. A ani česce.
Čekaj. Jo? Už máš bombu. Dobré, ne, to je. OK. Tu jsou dřeva, jo? On ti dal celý stack? Jo, tam máš něco rozkraftěné. Jo, mi dostane. Jo, už to vidím. Jakože to nejde? Ale tam máš jungle. Potřebuješ stejné artiky. 3 sleby a 3 dřeva. Můžeš jo. Já jsem úplně vyměl. Nevím, Já jsem tam dokončil 4 uvíje, teda bylo 5. Ok, a já už to jdem se s vámi loučíme a čus do dalšího videa.